Pokud jste někdy vytvořili v aplikaci Excel rozsáhlý seznam, jestli se vám nelíbilo, že při přesunu po listu najednou ztrácíte přehled o nadpisech jednotlivých polí. Tato situace je opravdu nepříjemná, ale má snadné řešení. Pomocí správného ukotvení příček se ve svých seznamech nikdy nestratíte. Na listu Prodej leden jsem seznam proměnila v dynamickou tabulku. Díky tomu při posunu listu směrem dolů Záhlaví tabulky stále vidíme. To je dobrá zpráva. Ale co když tabulku změníme zpět na seznam. Záhlaví nám při posunu zmizí, takže přesně nevíme, o jaké hodnoty se vlastně jedná. Tento problém vyřešíme ukotvením příček. Na listu se přesuneme tak, aby byl zobrazen řádek záhlaví, tedy řádek číslo jedna. A na kartě zobrazení. Ve skupině Okno zvolíme Ukotvit příčky. Zafixovat chceme první zobrazený řádek, takže zvolíme Ukotvit horní řádek. Při přesouvání po listu bude nyní řádek se záhlavím vždy viditelný. Ukotvení zrušíme opět pod ikonou Ukotvit příčky volbou Uvolnit příčky. Když se na listu přesuneme tak, aby byl prvním viditelným řádkem, například řádek 13 a zvolíme ukotvení horního řádku, dojde k zafixování právě tohoto řádku a na výše zapsané údaje se již nedostaneme. Leda, že bychom zvolili pod ukotvením příček možnost uvolnit příčky. Stejně funguje i ukotvení prvního sloupce. Po zvolení této možnosti bude stále viditelný právě první zobrazený sloupec seznamu. Na tomto listu chci mít ale neustále na očích první řádek a ještě k tomu první dva sloupce seznamu. Nejprve tedy zvolím uvolnění příček. A pro zafixování prvního řádku a prvních dvou sloupců stačí označit první buňku hned pod fixovaným řádkem. Která je zároveň první buňkou zprava od fixovaných sloupců. Jde tedy o buňku C2. Když bychom chtěli ukotvit první sloupec a první tři řádky, zvolíme buňku B4, která s fixovanými oblastmi sousedí svou levou a horní hranou. Já ovšem zůstanu u buňky C2 a na kartě zobrazení pod ikonou Ukotvit příčky zvolím. Ukotvit příčky. Při přesunu dolů stále vidím první řádek a při přesunu listu doprava zůstávají viditelné první dva sloupce. Díky těmto snadným a rychlým úpravám budete mít svá data již vždy pod kontrolou.